A já jsem Maki a vítám se dalšího Robuxu s Vendou. Hůz. A dneska tady máme tajkun a je to jako mimozemšťanský tajkun, tak uvidíme, jaký to bude. Já si jinak musím dát zvuky míně nahlas, protože to je brutálně nahlas. Jak tak jako na to koukám, zatím atmosféra jako dobrý, jenom teda takhle ty strany, kde jsou samý donaty a takhle, tak to se mi teda moc nepáčí, když tak řeknu. A řekla bych, že to s Vendou budeme mít úplně stejný, jo. Já si tady postavím jako první tu věc, která jako má mi vydělat prachy a pak se s tím, že se to musí na to klikat. Já jsem zrovna to chtěl říct, Maki, musíš klikat. Oh. Takže bohužel tentokrát víc peněz než Venda mít nebudu. Nehadí, co se dá dělat? Já jsem rád. Ani nevím, jak dlouho ono to jako vydělává, i není to až tak jako úplně brutální, že to... Ten druhý musí se taky klikat, ne? Ten už vydělává teda sám. Jo, to už je v pohodě. Ale ono to celkem dost vydělává jako samo, ale vidíš, že teda musím se přiznat, ty dropry vypadají velmi dobře, ty se mi líbějí. Jo, ty se určitě podívám, si myslím si jakože zvlášť, ale budeme to mít... Určitě oba dva úplně to stejný, když si teďka na to jako podíváte, což je jako myslím si, že je dost škoda, když je to jakoby pro prostě Tycoon pro dva. To jo, no, to je škoda. Ale... Nevadí. Co se dá dělat, vydělává to zatím dobře, no ale to vždycky, že jo, strašně moc chválíme na začátku a pak úplně skutek, tak když to tak řeknu, že pak to nevydělává dostatečně. Klasika. Klasika. Navíc ty moje... Rychlíčky mi tady už vypadávají z toho pása. Pásu. Takže... Nevadí. Už to trošku jako vykupuje, no. Nevadí. Nicméně jenom to, Maki to trošku zase jako vždycky s těma názvama popletla, že jo? Tohle to má být jakože tajkun na měsíci. Protože když si Maki všimneš, my jsme právě jako vedle naší země. No dobře, tak jsme na měsíc. No. A vlastně je docela vtipný, že kolem té země koule vlastně občas prolítá i družice, si občas všimni. Jo, to jsem si všimla teďka, před chvíli. To vypadá právě hrozně dobře, teďko letí tam zrovna pro mě. Mhm, jo, už vidím, jo, tady. Vypadá jo, a ještě dobře. Něco tady lítalo, nějaký asteroid, jo, tady tohleto. Jo, a jo, pustí. Jo, taky zajímavý, Okay, já si dám červenou barvu. Aspoň teda něco zajímavějšího a novějšího. Ale koukej, mám ten satelit taky, co to je? Jakej? To něco dropuje? Jo, to dropuje taky tyhle ty coiny, nebo coiny, nějaký kostky. Kostky, já si dám teda taky jinou barvu, když ty máš červenou, mně by se celkem líbila fialová. A nechceš modrou? Ne, dneska chci fialovou. U tebe bych zrovna bral tu modrou. Dneska mám chuť na fialovou. Dobře, no. Tak si tu modrou dej. Jo, jinak chtělo by to třeba nějaký hranice pro ty kostky, ale bohužel to tady není. No. Docela otravný, no. Co máš? Nic. Jak jako nic, ty mi to jenom nechceš říct, co? Občas. Občas? Tak nemusel by si vědět taky všechno, že jo? Já chci ale vědět všechno. Dobře, jinak musím říct, že je dost zajímavá hudba k tomu tajkunu. Takový to jako, že není ticho a není to ani jako nějak přeřvaný nebo strašně, jak kdybyste si něco šlehli, ale je to takový jako dobrý k tomu. A nešlehla jsi ty něco? Ne, ještě ne. Jak ještě ne? Hele, co není, může být. Už jsem si tady koupila kytky, takže my když budeme na měsíci, tak budeme mít kytky, samozřejmě určitě jako kvůli tomu by nám vytvářeli, že jo, pomalu kyslík, ale v květináči? Tahle spíš vypadá jak za chvíli, že by měla chcípnout, no, tak, že jsme ji moc přelili třeba. Protože to je ta první kytka, Maki, víš, ona tady musí tady evidentně úplně totálně chcípnout a protože, jak to říct? Ona vytváří ten prvotní kyslík, takže tady mám ty nehostinné podmínky. Jo, jinak ty dropry vypadají fakt mega hustě. Viď? O, ten vypadá satelit. Jo, to vypadá přesně, vidíte tam ten satelit. Satelit asi jako málo kdy uvidíte jako naživu, ten pravý, který lítá jako nahoře, jo, ale vypadá to mega hustě. Vypadá to fakt. Navíc je vidět, že každý dropper je jiný, což je jako taky, myslím si, že dost plus. To teda. Jakože, jako, asi si ten týpek s tím fakt dal práci, no. Mm,
příště ještě, kdyby bylo fajn jakoby dostat i... On si fakt vyhrál, jak to říct, vyhrál si s tím, jak to vypadá okolo, jak vypadají ty dropry, ale ne to, že vlastně to je pro dva, tak aby každý měl něco jiného. To rovnou mohlo být vlastně Tycoon pro jednoho. To mohl, no. Ale nevadí. Aspoň to nějak máme, jako. Jakože, jak to říct, aspoň to nějak vypadá. Jo, to je pravda. Ještě jenom takový to za prvý, jak to asi bude velký. Tady máme ty... Ipek. To nevadí. Maki, pomoc! On půjde po tobě taky, už to vidím. No už mě taky, no mě taky. Jo, tak že... on je šel jinej. Aha. To chceš, no. To bude ten problém. Nevadí, no, co ale tak dát. Už tady jdu dokupovat nějaký, nevím, box, lampu, jo, to určitě chci. Volsy, ano, to už je mnohem a mnohem lepší. Ano, na to už mám taky. Takže dá se říct, že už projdu jenom u tebe. Jo. U mě už ne. Jinak, teďka to vypadá hodně dobře, ta kostka. Čuč na moje kostky, ty jsou fakt dobrý, Vendo. Ty to máš jako nějaký jiný materiál, vej, teďko, ne? Jo. Vypadá fakt hodně dobře. Dobře, tak já tam dám třeba tohleto. Ukaž, jak to bude vypadat. No, to by bylo taky celkem zajímavé, možná to máme stejný. U mě to, no, je to dost možný. Spíš to vypadá ne, že to máš modrý s černým, a spíš černou s modrou. A ty černou s červenou. Jasně, no, to je vypadá, no. Že tam předražuje ta černá. Jinak a vypadá to moc dobře. Už by se sem neměl nikdo maky dostat, ani přeskočit by to neměl nikdo. Mhm. Já už mám i dveře. Jo, ty už taky, super. Jo. Jo, tady ještě tady vzadu něco můžem koupit. Za 9000 druhý patro, no. Tady mám nějaký hetky. Na ty já kašlu dečko v tuhle chvíli asi. Nebo co tam máš? Takže teďka já jsem utratila prachy zbytečně. Jo. Je fakt, že teďka jako těch 9000 bude asi trvat dlouho, takže asi na to si spíš chvilku počkáme, protože 9000 je 9000, že jo? Jo. Přesně tak. 9000 už mám, ale ještě jsem si teda trošku přivydělala, takže 4, takže mám krásných 13000, Venda rovnou jde taky na to druhý patro. Sakra. 4000 a to mám. Ty zmetku a já ne. Já jsem to neměl. No, vidíš. Počkej, tak možná už teďko můžu. Ještě ne, ještě potřebuji peníze. Teď můžu teďko rychle tě tam dohnat. Dobře, já jsem si teda koupila rovnou i světlo, ať to máme celý. Nahoře si myslím, kolik to stojí. Juj, no, 5 litrů dost. Je další konvejer. Okay. A další volsy jsou za 5000, potom koukám. A pak nějaký gear stand, to je za 10 litrů, no. Ty bogo, no tak to je už mastný, co si budem. Přesně už začíná být taková ta éra, kdy to je fakt hodně a nestíháme. Ale tak jako zase 5000 na to není zase nějak extra jako... Jo, to není, furt se to dám. Řekla bych, že už teďka budu mít skoro. Si vem, že teďko vlastně, když si vyděláš nějakých těch 5 litrů, tak budeš mít konvejer, pak tam ještě vyděláš nějakých třeba 7, takže já bych to viděl na těch 12 000, nebo ty teďko vlastně koupíš, tak uvidíš, kolik to stojí ještě dál. 5, 7,5, 5. Jo, takže ještě by to chtěl teda jako teďko vydělat nějakých těch 12 teda, jako dohromady. No. A ještě víc. Pak jakoby, jak to říct, už jakoby bude zase vydělávat více peněz, takže už to bude jo, lepší. Jo, to je no. Pravda, to je jako, to se musí nechat, že je to pravda. Jediný, co teďka asi tyho třikrát jsem teďka přešla, ty věci, kde se dají kupovat přes Robuxy a není to opět příjemné. No, to by škoda, že taky se to nedá vypnout, nebo nic takového, že to tam prostě nechcete. Asi. Bohužel, tak ještě chci chvilku teda našetříme a pustíme se nahoru. Mám skoro 20 tisíc. Já mám 18. A... No, vidíš, skoro. Co to je za týpka? Jinak máme tady týpky a trošku mě to už začíná štvat. Já se ti vůbec nedivím, no, je to takový otravný. Takový to, vy chcete jít vlastně nahoru a pořídit si něco, ale nemůžete, protože tam někdo je. Tak teďka běžím jak o závod a skáču, jo, ale chci to konečně pořídit. Krása, mám to teda. Já jsem koupil ten konvejer jenom. Další stojí 9000. To je opět jako celkem dost. No. Týpka vezmem, švihnem. Já mám za těch 5 teďko, ale to je upgrader, takže já potřebuji jenom tohleto. Ještě potřebuji 1000, ale myslím si, že se to určitě vyplatí. Nahoře si myslím, že zase nějaká strana bude teda
to bude jakoby zaoblená tímhle tím, co tady máme dole, ale zároveň už se tam budou asi pohybovat více ty různé zbraně, protože tady je nějaký podsos, který je fakt hodně dobrý a... No tam nejde o to, že je dobrý, on prostě si nahrával ty věci a teďko vlastně využívá toho, že my vlastně nemáme dobrý věci, no. No. Jsi idiot. Já nevím, já většinou třeba tyhle ty tajkony vůbec nikdy nehraju na to, jakože bych někoho měla zabíjet, pokud za to samozřejmě nedostanete nějaký prachy. Třeba právě u toho minulého, co jsme dotočili, tak to byla vlastně to věznice. Tam to bylo fajn, že když jste zabíjeli ty vězně, ale ty tam byly jako účelem daný, takže jste dostávali nějaký prachy navíc, ale ostatní lidi to mi přijde takový, proč bych je měl zabít. No, asi tak. Oh, taky ho mám. Vendo, tak ten se ti bude líbit, ten je fakt hezký. Já už ho mám právě. O, super, ale nemám, stojí desítku. Nemám ten upgrader, bohužel, na něj nemám jako peníze. Já jsem chtěl koupit ten upgrader, ale mě to nešlo, jak to říct, jako, nevím, nešlo mi to koupit, to bylo trošku divný. Nevadí, nevadí. Kolik stál tenhle nahoře? Desítku? Jo. Okej. Tak to bude chvilička, to jenom vezmem pár klikání. Už mě bolí trošku teda ukazováček, nebudu kecat, jo. Je to takové jako, je prosím ne, proč tam není něco, co to kliká za vás. Ale asi už bychom tam mohli mít. Krása, jdu to teda koupit. Budu tam dřív než Venda. Jo, nemám 2000 podělaný. Já mám zase přes 2000. To není fér. Ale máme teda další. Oho, tak ten je taky hezký. Vypadá vlastně stejně jako teďka tyhle ty předchozí, akorát je červený. OK. A to je pak je za 14,5 tisíc a očividně bude fakt velký, protože si všimněte, že to je hodně daleko od vlastně od toho, kde byly ty ostatní dropry. Ale za 14 to je celkem ještě dost, co si budeme. Maky říkal, že to stálo 10 litrů, viď, tamto předchozí. No. No, tak dobrý, tak tím pádem bych měl konečně mít snad teda peníze na upgrader. Teda pokud mě samozřejmě teďko tady nějaký ten demen zase nezabije. Prosím, ano. Prosím. A je měli koupit ten upgrader. Tak to máš asi buglí, to se stává, ne, to nevadí. A já budu mít dostávat méně peněz jak ty. Ježíš, o pár korun. No to nebude o pár dolarů. Korun. To bude hodně. Mě to štve. Nevadí. Takže jako v podstatě mám o tohleto méně. Ne. Ano, přesně, o tohleto máš méně. Ne. Občas se to stává, já mám teda na ten poslední, nebo asi předposlední. Oh, tak ten je mega ultra obří. Jo? Jo. Ty krásou. Tím pádem teďka už můžu vlastně skupovat ty ostatní věci za 50. Na to určitě budu mít 100 pro... Za pětku, za těch 50, jo, aha, třetí patro, takže to dokonce tady máme třetí patro, jo, koukám, tamhle ten týpek, to bude asi ten, co nás furt tady zabíjí, tak tady vlastně to třetí patro už má. Jo, jasně, no. A opět to bude masnější a masnější, jo. Což si myslím, že asi těch 50 tisíc nezískáme s Vendou, což jako myslím si, že nevadí, že i tak jsme se dostali daleko, pokud to někdo hrál, jestli vám to teda něco připomíná, jo. Tak mi napište do komentářů, kolik to pater po případě má, jestli to stojí ještě za druhý díl. Že jsme si ještě teda fakt opravdu našetřili ty peníze a vlastně pokračovali dál. Ale řekla bych, že asi tím třetím patrem to možná bude končit a víc tam prostě nebude. Tak ono to tak většinou bejvá, no, ale těžko říct v tomhle. No, proto tady pořídím tady ještě jednu věc. Nevím, přijde mi, že tam nic není. Jo, je, akorát to není vidět. Nevadí, mám to teda koupený, bacha, ti tam další týpek, co zabijím. No, tady prostě otravujou, tepe. Je to otravný, takže jdem pořídit tohleto. Třeba nechápu, proč rovnou tam dávají nějaký jako různý skákací věci, aby se vlastně dostali furt jakoby k těm ostatním lidem. Navíc jsou to všechno proč, za Robuxy, ale víš, oni ti lidi do toho investujou. Ještě u nás. No, ale oni do toho investují, ty lidi jsou dementi, mě přijdou, jako já nevím. Nechápu. Nechápu, už se musí nechat, že to vydělává fajn hodně, což je jako fajn teďka teda zabíjení. Řekla bych, že teďka už bude hodně těžký se vůbec někam dostat, aby jsme přežili, ale ještě bych chtěla určitě něco koupit, spodek mám celý teda koupanej. Já skoro taky, jenom krom ty helmy. No, tak já mám i to. Tady, hele, zase koupíme nějaký...
super. Vy chcete něco sakra si zahrát, koupit si v klidu a furt vás někdo zabijí. No. Za chvíli mi asi dojde trpělivost, co si budem. Já už zrovna jsem teďko chtěl makyně říct, ať to ukončíme. Jo, já si chci ještě tady koupit, dokud mám ty prachy a dokud mě teďka... Dobře. Já tady ukončuju, protože jsem opět chcípla a už fakt plně... Bych asi něco třískala. Takže asi tak. Doufám, že se vám aspoň líbila tato část, ale řekla bych, že to furt bude na stejný kopyto. Takže asi o nic nepřicházíte. Ty upgradery nebo ty dropery byly fakt hodně dobrý. Hodně vymakaný, fakt jako dobrý. No nic, asi tak. My se vidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus. A nezabíjejte ostatní hráče.